Ahoj, Honza z Agribaru. Rád bych vás pozval na stánek českého výrobce zakázkových fekálů firmy Agrostar. Na stánku uvidíte 6,5 kubíkový fekál v pozinkové úpravě. To je úplně obyčejný takový standardní fekál. Jsou zde vidět hliníkové kaslíky na savice. Tady je krásně vidět žebříček s rampičkou a s vrchním víkem. Takový obyčejný fekál. Ale zde máme tříosý 24 kubíkový fekál z nerezového materiálu. Nahoře vidím rameno, hydraulické výklopné, láme se i v půli. To rameno má dolů dvoumetrovou dlouhou trubku, která prochází sací, jo, která prochází celou nádrží až sem dolů. Zde vidíme vývěvu hnanou hydromotorem. Samozřejmě návěs má řiditelnou jak přední, tak zadní nápravu. Vidím zde kaslíky na savice, otevírací pro snadnější manipulaci. Zde vidím zadní nerezový uzávěr, hasičskou koncovku. A na obou dvou stranách mám i boční uzávěry, které jsou pneumaticky ovládané.